Ahoj, vás tam u mýho dalšího videa. Já jsem teďka natočila video o porodu a říkala jsem si, že ať už to mám teda pohromadě, tak rovnou navážu na video o 6 nedělích v porodnici, který bylo hodně rychlý, protože vlastně v tom videu, jsem trošku nachlazená, v tom videu jsem zhrnula vlastně den operace, den před operací, nebo den císaře, den před císařem a den, no ne den po císaři, ale vlastně ještě trošku něco po císaři. No, takže bych navázala ten den po císaři, kdy vlastně jsem ještě se probudila vlastně na tom pokoji po tom císaři a v tom videu jsem to zakončila tak. V tom videu jsem to zakončila tak, že mi teda vyndali tu cévku, šla jsem ráno vlastně do sprchy, vyndali mi tu cévku a nebo takhle. Ještě prostě navážu na ten den úplně asi od začátku. Říkala jsem tam, že ve 3 ráno jsem si brala léky na bolest, protože jsem vůbec nemohla usnout a že mi vytáhli tu cévku a tím jsem to vlastně ukončila. Tak ještě bych tady chtěla vlastně doplnit, že teda spala jsem od těch 3 ráno do 6 ráno, kdy v 6 ráno mi přinesli malýho na kojení, na přisání. Jinak teda den předtím už se jakoby přisál, už se přisál docela rychle, takže nevím, ale myslím si, že ještě nepil to ráno, ale jako přisál se už hezky, přišla vizita, zkontrolovala mi vlastně jizvu a vydezinfikovala mi ju a zeptali se mě, jestli všechno v pořádku a to bylo vlastně všechno, ani mi už neprohmatávali břicho. Po vizitě jsem si šla do sprchy, protože mi malýho zase odnesli a teď nevím, jestli na nějaké vyšetření nebo kvůli tomu, že měla přijít ta vizita, takže mi prostě malýho zase odnesli, takže jsem šla do sprchy s tím, že když normálně dojdu do sprchy, tak půjdu na normální pokoj. Takže jsem šla do té sprchy, došla jsem normálně, když to samozřejmě jako bolelo, tak jsem prostě došla a vyndali mi teda ten močovej katedr, jestli to říkám dobře, to taky nebolelo vůbec, ani to nebylo nějak nepříjemný. Byl tam takový jako tlak, protože tam se prej vyfoukne nějaký balonek, který to tam drží a pak se to vlastně vyndá, ale bylo to v pohodě, nic jsem jako nějak necítila a pak jsem se teda začala balit na ten jiný pokoj. To už jsem teda měla, tuším, jo, to už jsem měla u sebe malýho. Donesli mi ho vlastně, když jsem snídala. Snídaní mi donesli na pokoj, což mě hodně překvapilo, abych se s tím tácem nemusela tahat. U Katušky vlastně jsem na to docela nadávala, protože ty táci jsou poměrně těžký a já jsem vlastně byla chvilku po tom císaři, ještě jsem nebyla pořádně rozchozená a tahala jsem si to, takže mi to tentokrát donesli na pokoj. Měla jsem tam nějaký jogurt, jablečný džus a meltu, protože samozřejmě po císaři máte určitou dietu. Takže to mi donesli na pokoj. No a potom teda jsme se začali stěhovat. Jak už jsem říkala v tom videu o porodu, 6 nedělí uzavřeli zrovna mezi svátkama. Já jsem se tam chystala do té porodnice kvůli tomu 6 nedělí. No a co se týká toho bufetu, teda to jsem ještě neřekla, tak ten na fotkách byl narvaný, teď byl docela prázdný. Nevím, jestli to bylo svátkama, nebo prostě... A nebo to narvali jenom tak jako na první fotku a teď už na to kašlou, to nevím. Prostě jsem vychytala asi nejhorší termín, jo, takže... No, to je jedno. Pak jsem se teda začala balit na ten pokoj a sestřička mi pomohla a šli jsme poměrně daleko, šli jsme přes 2 oddělení. To bylo taky hodně nepraktický, protože samozřejmě po císaři ještě nejste tolik schopní. Já jsem teda vezla ten vozíček s malým, tak jsem se mohla opírat, ale bylo to prostě strašně nelogický, nepraktický, protože se šlo vlastně přes gynekologii, přes takovou chodbu, kde jsou stoly, pak ještě přes 1 chodbu, přes vlastně 6 nedělí až na porodní sály, jo, prostě docela daleko. No a 6 nedělí zavřeli, takže mě dovedli na pokoj, kde byl prostě malý pokoj, kde byly 3 postele, takhle 2, 2 a 3, prostě 3 maminky.
Ten pokoj byl úplně plný a nadstandard teda byl samozřejmě obsazený. Já jsem v tom videu o porodu říkala, že jsem chtěla nadstandard, ten byl samozřejmě obsazený. Nebo obsazený, podle mě prostě ho využili jako na pokoje, protože tam nebyl prostor. No a když si vlastně vezmete, že v tom malém pokoji byly 3 postele, maminky tam měly věci, byla tam lednička, byla tam skříň, byl tam stůl, 2 křesla a každá maminka tam měla tu svou jezdící postýlku, nebo jak to mám říct, tak se tam nedalo moc hejbat. No, tak jsem byla jako docela steklá a naštvaná a moc jsem se na ně jako netvářila a za chvilku teda přišli, že mě dají na jiný pokoj, kde je vlastně jedna maminka. Ten pokoj vypadal, já vám tady dám video, že ten pokoj vypadal, že to je nadstandard a jenom tam šoupli postel extra, protože prostě už se jim to nevešlo do pokojů. Co teda byla výhoda, tak hned vedle toho pokoje byla koupelna, to znamená, že vlastně sice jsme měli společnou koupelnu pro 2 pokoje, ale furt to bylo dobrý v tom, že jsem si mohla jenom slézt z postele a jít si na záchod, nemusela jsem nikam jako na chodbu, tak to teda byla výhoda, ale stejně to bylo takový prostě, provizorní, všechno to tam měli, nadávali na to i sestry, ale mně to teda přijde jako docela trapný. Já teda chápu, že sestry chtěly dovolenou, jo, já to úplně chápu, že mezi svátkama, ale na druhou stranu jako pak tam řešili, že nemají kam dát jiný maminky a tak, protože ty pokoje byly narvaný právě po 3 maminkách a tak a přišlo mi to úplně nelogický, proč to 6 nedělí teda jako neodevřeli. No, tak se mi to fakt vyplatilo dát druhou šanci z Nojmu, ale na druhou stranu personál byl super, ten jsem vychytala úplně skvěle. Takže ono, jsou tam plusy a jsou tam minusy, za to uzavření 6 nedělí nemůže personál zrovna tenhle, takže to asi bylo někde vejš, si myslím. Takže to jim mít za zlý nemůžu, o mě se tam jako starali hezky, o malýho už úplně. Tam jsou skvělí dětský doktoři, takže v tomhle zase jako Znojmu věřím, no, takže ono to má pro a proti. No, takže tak. Postel teda byla vysoká, ale byla taková ta polohovací, což bylo super, protože u Katušky jsem měla takovou postel, kde jste museli slézt a nastavit si to, abyste si ji zvedli a já už jsem to pak neuměla dát dolů, takže jsem prostě spala takhle. Jakoby v sedě jsem spala celý ty dny, protože mi bylo trapný otravovat sestry, což teda mě bylo celkově trapný i teď otravovat sestry s maličkostma. Ale pak jsem si teda poprosila, ať mi tu postel dají dolů, protože ona je nastavená hrozně vysoká, ale jakoby dá se polohovat úplně dolů. A samozřejmě pod císaři skákat do vysoký postele nebo slízat z vysoký postele, nic moc. No a ještě jsem si to nastavila tak, abych byla v sedě, protože z leže se mi prostě blbě zvedalo kvůli jízvě. Pak teda přijel hnedka dopoledne manžel z Katy, to jsem šla teda na chodbu, abych neotravovala tu maminku a šla se teda Katy seznámit s bráškou. Co se týkalo seznámení, tak pomazla jsem se s Katy, byla v pohodě, furt jako brášku chtěla chovat, vidět a tak, takže jako všechno proběhlo bez problémů, byly tam jako docela dlouho. No a přemýšlím, jestli ještě něco, ale asi ne, prostě tam byli jako se mnou, povídali jsme si a tak. No a potom vlastně po nich nějakou chvíli za mnou přijela mamka, to už jsem teda jako řekla, že už nezvládnu jít na chodbu, protože ta chodba byla fakt daleko, kam se chodilo jako za návštěvama, tak až za mnou přijde normálně na pokoji, takže se mnou jako byla normálně na pokoji. A paní tam pak nakonec taky měla partnera, takže asi záleží, jak se jako domluvíte s tím, co je s váma na pokoji. A pak jsem teda odpoledne šla se vlastně poprvé vyčurat od toho císaře. Měla jsem strach, že to podcévkování bude bolet, ale vy se vlastně musíte vyčurat po tom císaři, než odejdete. Ptají se vás na to i doktoři. Samozřejmě byste asi ani neudrželi. Já jsem měla problém, že jsem
jakoby necítila potřebu, akorát jsem si říkala, že už jsem dlouho nebyla, docela jsem pila, tak bych to měla jít zkusit. A asi 2 dny jsem jako neměla potřebu jít čůrat, i když jsem nebyla několik hodin. Tak jsem měla strach, jako jestli je to v pořádku, ale už je to všechno dobrý, takže to bylo takový divný, ale vůbec to nebolelo tím, že byla zavedená jako cévka. Normálně u katušky jsem trpěla, štípalo to, pálelo to, bylo to strašný, takže jsem měla trošku blokýt, ale bylo to v pohodě. Jinak teda, ani jsem nevěděla, jestli to tady mám říct, ale předpokládám, že tohle to sledujou lidi, kteří čeká císař, anebo no i když 6 nedělí v porodnici, prostě koho čeká císař, tak měla jsem to i u katušky, měla jsem to i u malýho a pak jsem si to hledala, jestli je to normální, tak byla jsem jakoby šíleně nafouknutá a úplně jsem se nadýmala a říkala jsem si, jako jestli je to normální, když jsem jako 3 dny nic nejedla pořádně, ale je to normální. Četla jsem to na internetu, že potom císaři to prostě normální je, jak ty střeva začínají fungovat nebo něco takového. A nevěděla jsem to, myslela jsem si, že to není úplně obvyklý, už u katušky jsem si to myslela a když jsem to měla teďka znova, tak jsem si vlastně říkala, že bych se na to mohla podívat, jestli je to normální. No a jinak ten den jsme celý den tak nějak jako prospali, mazlili se, malej byl hodný, vlastně takhle jsme byli celý den. Taky jsme už kojili ten den, přisál se mlíko, nebo jako mlezivo mi docela teklo, takže papal, přes den mu to stačilo, takže jsem jako i dobře kojila, přebalování taky bylo v pořádku, prostě splňoval všechno, zaznamenávali jsme tam samozřejmě, kolik vyčural, nebo jako kolik plínek pročural, nebo jestli čural a tak dále. No a pak večer jsem si řekla o sundání kanily, protože už jsem z toho měla úplně nateklou ruku, už to tak jako štípalo. Mám to tam doteď, já jsem to i u katušky, takový jako strupy, takže jsem si řekla o sundání kanily, protože už jsem na bolest stejně nic nechtěla. Pak byla večeře, kdy jsem si šla vlastně na večeři a sice jsem teda měla strach potom císaři jako jíst, protože už jsem měla normální jídlo, obec jsem teda neměla, večeři už jsem měla celozrnej rohlík a šunku, ale já jsem se teda najedla. Potom jsem měla vizitu, zase jenom zkontrolovali jizvu a dali dezinfekci a pak měl vizitu malej, kontrolovali mu srdíčko a udělali mu prostě základní kontrolu, kdy se na něho podívali a zkontrolovali, kolik právě, jako jestli čůral a tak. Pak jsem si šla do sprchy, když malej usnul. Právě to bylo dobrý, že to bylo hned vedle. Tak to už jsem zvládla si dát sprchu. A pak jsem teda šla zase zpátky za malým. Tím, že už se hodně kroutil, tak jsem si poprosila o espumisan, takže pak se mu jako ulevilo. Donesli mi espumisan kapičky, které jsou vlastně na nadýmání, na bolení bříška pro miminka. No ale pak začala ta pravá, jak to mám říct, prostě já jsem to měla i s katuškou, ta bezvadná první noc, kdy malej vůbec nespal, celou noc se budil, kojili jsme asi po hodině, k tomu ještě paní na pokoji se mnou nezasla celou noc lampičku, já prostě za světla neusnu, když už tak spím takovým tím špatným spánkem, takže tam bylo světlo prostě celou noc hrála televize, do toho vlastně malej řval. To neprakticky v tom, že paní nakojila svoje miminko, uspala ho a zbudil se malej a řval. Pak jsem kojila já, uspala ho a takhle to bylo vlastně celou noc. No, takže jsme se pak už jenom mazlili, spal se mnou v posteli teda, protože to bych se moc nevyspala, kdybych ho měla v tom vozíčku, protože prostě tam být nechtěl. No a tu noc, asi v 5 ráno, jsem se rozhodla, že jdu prostě dom. Druhý den, protože doma mi bude 1000x líp. Bylo to tam fakt tak jako provizorně a všechno, že já jsem si pak v 5 ráno musela jít pro mlíčko, protože malý už fakt řval hlady a byl furt na tom prsu. A už se pak i vztekal, takže
Už jsem pak zkusila dát i klobouček, taky nechtěl, tak už jsem prostě šla pro mlíčko za sestrou a šla jsem zase přes tu celou chodbu, přes dvě oddělení. Takže jsem říkala, nic, prostě ráno jdu dom, udělám to jakkoliv, ale ráno jdu dom. No a dala mu teda mlíčko, dala mu 30 ml tuším, nebo 15. 15 nebo 30 ml toho HIP mlíčka. No a ráno vlastně, že mi musí vzít krev, já jsem to den předtím moc nevypila, takže ráno, že mi musí vzít krev a mě ani z jedné žily netekla krev, jakože vůbec, myslela jsem si, že to ani nejde, ale měla jsem to tak hustý, že mi to jako vůbec neteklo. No a sestry z toho byly jako špatný, že mi tu krev prostě vzít musí, že to musí odnést do laborky. Takže mi dali jako napít a tohle a nechali mě jako projít se a to. A že pak jako přijdou a vezmou mi tu krev znovu. No, takže to prostě nešlo. Rozpíchali mi ruce a zjistili, že prostě krev neteče a už nevěděli, kam mají píchnout. Přišla teda vizita na mě, zrovna jsem vychytila takového docela nepříjemného pana doktora, takže jsem se ani neodvážila mu říct, že chci jít dom, tak jsem se rozhodla, že s tím ještě počkám. Zkontroloval mě teda, řekla jsem mu, že je všechno v pořádku, že na záchodě jsem normálně byla, tady takové jako otázky, co se vás ptají, že mě to jako nebolí, že na záchodě jsem byla, že dojdu a tady to prostě. No a pak klasicky teda odešel, zkontroloval jizvu, hmatem už břicho ani nekontroloval. No a potom hnedka jsme měli jít na dětský oddělení, kde malýmu dělali vyšetření, které mu chyběly. To znamená vážení, měření a měřili mu hlavičku, měřili mu, teď nevím, co mu dělali. Vím, že jo, ještě večer na vizitě mu měřili, jakoby dělali mu vyšetření sluchu a ráno si vlastně ani nejsem jistá, co mu dělali, protože mezi tím, co oni ho jako vyšetřovali, tak jsem se tam domlouvala, ať mi dají pro něho jako propouštěcí zprávu domů, jestli je všechno v pořádku, u něho bylo, on přibíral, všechno hezky papal, rozkojili jsme se, takže tam vlastně nebyl žádný problém. No a akorát mu chybělo vyšetření z patičky a vyšetření ledvin. Vyšetření z patičky mi teda řekli, že mi udělají, když mě pustí na gyndě a na vyšetření ledvin, jakože bych si musela přijet, což bych stejně musela, protože pan doktor tam měl být až ve středu, myslím, a to už bych tam dávno nebyla, takže mu dělali nějaké vyšetření a já jsem to sice všechno podepisovala a zkoumala, ale teď už si úplně nejsem jistá, co všechno mu vyšetřovali, ale byl to takový ten základ, no. Už vím, měřili mu srdíčko nebo něco takového, prostě mu dávali takový ty náramky a něco na nožičku. Ale pak už si nevybavím. Takže tu patičku měli dělat až druhý den, domluvila jsem se s něma, že bych to chtěla ten den. A oni mi řekli vlastně, že mi to udělají, když mě pustí z gyndy. Tak jsem se šla jako domluvit na gynekologii, samozřejmě tam byl ten nepříjemný doktor, tak jsem měla strach, ale odevřeli mi sestřičky, nebo na porodí jsem se šla domluvit. Odevřeli mi sestřičky, tak jsem jim to řekla, že prostě, já jsem jim to oznámila, že jdu domů na reverse. Já ještě teda bych chtěla říct, že já jsem po té noci byla v takovém psychickém stavu, že jsem neuměla ani mluvit, psala jsem mamce, ať přijede to říct za mě, protože s každým slovem jsem brečela. Sestřičky se mě zeptaly, jestli mám doma ještě jako dítě, za kterým spěchám, nebo proč tak spěchám domů. Rozbrečela jsem se totálně, prostě jsem byla vyřízená psychicky. Dokonce jsem přemýšlela, že mám asi nějakou poporodní depresi, já jsem byla úplně v háji. Jakože úplně v háji jsem byla, takže jsem jim prostě už jenom oznámila, že jdu domů. Sestřičky se mě na nic neptaly, druhá sestřička to řekla panu doktorovi a že za mnou přijde na pokoj. Tak to jsem samozřejmě trnula, protože byl nepříjemný, vůbec se mu to nelíbilo samozřejmě, že jdu domů, což chápu, ale je to na moji zodpovědnost. No a ještě teda přišli, že mi musí vzít tu krev. Znovu zkusili do žíly a zjistili, že prostě opravdu nic neteče a nepoteče, takže mi to brali tady
tady mi to brali takhle z tohoto místa a nebylo to teda tak strašný, nebolelo to, já jsem z toho měla hrozný strach, ale nebylo to tak hrozný. Furt jsem netrpělivě čekala, kdy přijde pan doktor s papírama. Přišla sestřička a říkala, že to úplně chápe, že doma je doma, že tam je prostě zmatek, že to mají uzavřený tohle, že mě jako chápe úplně, že chci jít domů, ale že jako ještě se na to cítím. Samozřejmě jako cítila jsem se, ale ještě jsem chodila jako docela blbě, takže dojít do auta takhle, prostě doma jsem to pak proležela, bylo to nepříjemný, ale jestli jsem ležela v porodnici nebo doma, už pak bylo úplně jedno. No takže mi nachystají ten reverse, samozřejmě tam je napsáno všechno nejhorší, takový ty jako komplikace, které můžou nastat. Kde to tady mám? Nemám. Nevidím to. Ale prostě, že může začít krvácet, že může, já nevím, no, nevím, prostě, že můžu krvácet, takový jako věci, což já jsem samozřejmě věděla, že jo, protože jsem podepisovala reverzi u Katarinky, ale prostě jsem věděla, že se na to cítím jít domů a že doma budu víc v klidu a naopak, jako když budu psychicky na tom blbě, tak nepomůžu ani sobě, ani malýmu a nechtěla jsem riskovat, že ještě přijdu o mlíko a to. Prostě nenavádím vás jít domů po císaři takhle brzo, ačkoliv chápu, že se těšíte, ale pokud máte nějaký problémy nebo se na to necítíte, tak to nezatajujte a normálně to jako doktorům řekněte. Kdybych fakt měla nějaký problémy nebo mě něco bolelo, nebo bych si nebyla s ničím jistá, tak domů nikdy nejdu, nebo kdyby mi nepustili malýho, tak domů nikdy nejdu, ale já jsem fakt věděla, že tam už jde jenom o to hojení jizvy a to můžu i doma. No, takže jsem se začala balit. Volala jsem manželovi, ať přijede, který byl úplně v šoku, protože nechápal proč, jako, tak brzo. Takže ten doma jako balil Katu a jeli pro mě. Ještě dobaloval poslední věci, takže vlastně ani tady nic nenachystal, co chtěl. Ani kytku jsem nedostala, protože jsem šla domů vlastně tak před Silvestrem. Sobotu před Silvestrem a on s tím vůbec nepočítal, takže prostě jsem pak byla radši, že je se mnou doma a nechtěla jsem, aby nikde zháněl kytku. Takže jsem mu to trošku jako zavařila, ale bylo mi to úplně jedno, byla jsem ráda, že jsem s něma, že jsme doma prostě a cítím se mnohem líp, už jsem na tom úplně prostě tisíckrát jinak, už jsem úplně v pohodě, vyklidněná, mlíko se mi rozjelo mnohem víc, takže no a vlastně zbalila jsem se, převlíkla jsem sebe a malýho a pak jsme šli ještě na ty odběry z patičky, kde mu vlastně vzali krev a to bylo všechno. No a pak už pro nás jenom přijeli, zbalili nás a utíkali jsme pryč. Samozřejmě neutíkali, normálně jsme to šli oznámit, že teda odcházíme, ale tohle bylo teda mýho 6. nedělí porodnici. Prostě já nevím, já jsem blbnula i s Katarinkou, takhle, já neříkám, vstávám i v noci, nebo vstávám v noci a taky kolikrát mám tendence brečet, nebo už je to lepší, ale tu první noc, kdy jsem tady byla s manželem, Katušku si brala babička, tak jsem taky jako doma brečela, že nevím, co s ním a tak dále, ale furt to bylo doma, pomáhal mi ten manžel, já jsem mohla ležet, on mi ho třeba podal, nebo mi pomáhal, vstával se mnou tu první noc, takže furt to je úplně o něčem jiným, protože tam máte toho člověka, co vás uklidní. Přitom v té porodnici, když jsem tam byla vlastně na dně, tak jsem tam neměla nikoho, kdo by mě chytl za ruku nebo řekl, hele, to bude dobrý, teď se uklidni, dej si ho k prsu, nebo teď se uklidni, asi ho bolí bříško, tak prostě já ho půjdu chvilku houpat, což třeba dělal jako manžel. A potom císaři vám to hrozně bodne, takže vlastně jsem odpočívala a jizva se mi hojí krásně. Já už jsem teďka v pohodě, skoro bez bolesti, ale už si dokážu ji odkašlat. A hlavně jsem ráda, že už jsem konečně s Katuškou a s manželem. No, a to už je všechno. Už jsem byla vymluvená, jak jsem točila ty dvě videa. Kdyby vás ještě cokoliv zajímalo, tak mi napište. Jinak, co se týká porodnice z Nojmo, mě vadilo akorát tady to, že to mě je takový provizorní, ale jinak prostě personál jsem vychytala úplně úžasný a všichni se tam o nás krásně starali.
A já jsem říct, bylo nám tam dobře, ale vlastně nebylo, ale to byly spíš takové moje stavy, no. Prostě doma je doma. Takže takhle se tam bylo jako dobrý, to nechci říct, že ne. Starali se o mě hezky, všechno dělali jakoby opatrně, tak řeknu, nic nebolelo vyloženě, snažili se mi ve všem vyhovět a bylo to nakonec docela v pohodě. No a to už je teda všechno dnešnímu videu a uvidíme se zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.